začátek si rozložíte, najdete jeho střed, velmi často bývá značen určitou značkou, tu si položíte na svůj hrudník a roztáhnete šátek. Poté chytíte jeden cíp vaší rukou a přes záda táhnete až dopředu, kde si srovnáte, a totéž uděláte i na druhé straně. Na zádech vám vznikne kříž. Srovnáte si vaše oblečení a zároveň srovnáte cípy šátku, tak, aby nikde nebyly přeložené. Utáhnete dostatečně pevně. Zde velmi často rodiče dělají chybu, že nechávají šátek velmi povolený. Je tedy dobré šátek dostatečně utáhnout. Vezmete si miminko, které si položíte na svůj hrudník tak, aby se vás dotýkalo a leželo na vás. Vnitřní kapsu rozevřete a pomalu vsunete miminko dovnitř. Spodní lem kapsy zahrnete pod zadeček miminka. Nožičky již pomalu rozevřete do stran. Pokud vám miminko pláče, jemně s ním pohupujte a pokračujte dál ve vázání. Jednotlivé cípy utahujte a fixujte si tělíčko miminka. Stůjte v mírném záklonu, docílíte tak toho, že miminko bude spočívat na vašem hrudníku a nebude se zaklánět. Tažením za vnitřní cípy utahujete šátek v oblasti lopatek a krčku miminka, naopak tažením za vnější cípy utahujete oblast pod zadečkem. Oba dva cípy skřížíte pod zadečkem a vedete pod nožičkami dozadu, kde překřížíte, a pokud máte šátek dlouhý jako já na videu, otočíte ještě dopředu, překřížíte a vedete zpět dozadu, kde uděláte uzel. A nyní vložení látkové plenky za hlavičku miminka, povytáhnete si kapsu nahoru a jednoduše do ní látkovou plenku zabalíte a ještě jednou otočíte. Krásně tak fixujete hlavičku miminka a nemusíte se bát, že by šla do záklonu. Ve správně uvázaném šátku má miminko podsazený zadeček, nožičky do pomyslného písmene M, tedy kolínka výš než kyčle, nebo alespoň ve stejné úrovni jako kyčle. Záda jsou kulatá a hlavička je fixovaná cípem šátku nebo látkovou plenou. Pokud miminko pláče, můžete jemně pohupovat, poplácávat po zadečku a vše se za chvíli spraví.